Alvin a Chipmunkové. Ten starý známý hit šaman. Tohle tady všichni umí. Tomu každej porozumí. Celý sám tančí bal, hudák by se nepřidal. Celý sám tančí bal, Chipmunkama jdeme dál. Já ptal se šamana, proč jsem do tebe cvokl. Já ptal se šamana, že mám už sebe šok. On sám mi šaman radil, jak udělat krok, no prostě žádný strach, to všichni umí. Tomu každej porozumí. Celý sám tančí bal, hlupák by se nepřidal. Celý sám tančí bal, s Chipmunkama jdeme dál. Rukavice a oregano. A rychle. Počkej, Sherlocku. Už se probírá. Jede po mně. Jede po mně. Hele, dávejte na to Teď, Dave. Vybuchne to. Napsal jsem pro vás písničku, takže... Jde se do práce. Na recepci je Dave Seville. Prý neodejde, dokud ho nepřijme. Jo, dobrý, tak, Dave, já teď budu předstírat. Páni. Odor zadek? Vrátíme se k tomu později, ano? Dave, jen klid. Ty dojdi pro jídlo a my se postaráme o zbytek. Platí? No, Dave, jako rodina. Ne, jako rodina, ne. Do vedlejšího pokoje. Prosím. Ten teda umí Hele, kluci, já vím, co máte za... Dlužili jsme ti to. Takže... Naši jednička. Jak jinak? Teodore, skvělý výkon. Alvine, Teodore. Pro Davea? Co se tu píše? Tak jo. Nemůžu se dočkat, až Dobře? Vážím si i přátelství. Prostředek k velikým prachům.
Jasný? Brhneme na trh peněz. Kdybys mě s nima nechal pracovat. Já tě neslyším, ta hudba je moc... Ahoj, Dave. Co se to tady zase děje? Pokud vím, tak jste měli uklízet. Tanečník. Halo? Kdo? Dej mi kluky Dej k telefonu. To není moc dobrý nápad, Dave. Chceš vláčet půl roku po světě? Ne, vlastně celý rok, tedy užívají pokud života. nám vyjde. Žijou na plný pecky. Přiznej si to. To Iane. Co je? Pane bože. A že díky moc, jsem vám vděčnej. A paní doktorko, tady čipmáneček. Ne, nemám tady žádného Davea Dobře, Sevilla. to nevadí. Ahoj, nazdárek, Clarinko. Ahoj, kluci. Doufám, že...